Ahojky, já vás moc vítám dneska u videjka. Dáme si vzkaz od osoby vlastně, jak se má, nebo co by vám chtěl říct momentální situace. Necháme se úplně překvapit a udělám to tak, jak jsem to udělala minule. Na hromádku prostě si dám karty. Já už je tady mám právě všechny zamíchaný a očištěný a říkala jsem si, že nachystám, ale pak jsem si to rozmyslela a říkala jsem, že jakože nachystám bokem a pak jsem si to rozmyslela a říkám, hele ne, já prostě to nachystám před vama, abyste viděli, že si to tady fakt jako nějak neskládám nebo něco, jo, že to fakt jako náhodný. Takže jsem si všechny karty očistila a zamíchala, abych je tady nemusela před vama ještě tak zdlouhavě ten proces všechen dělat. A tvořit tuhle cítím, je jiná. Aha, jsem tam vzala i jinou, nevadí. Asi tam měla být. Jo, vidíte, prostě už to mám všechno nachystané, takže už to funguje, už to frčí. Vždycky nezapomeňte, že je to samozřejmě jakoby aktuální energie, nějaký aktuální téma a je to proto vlastně, aby vám to třeba pomohlo na té vaší cestě se třeba nějak pohnout, vyvinout a tak. A kdo to vydrží, tak si dáme na konci, nebo nevím, možná ke konci, nebo prostě někdy. Mám pro vás nachystanou malou soutěž. To si říkala, jak si to udělat hezký, protože mi ty dutiny furt berou. A takže si uděláme prostě aspoň takového něco hezkého. Tak, vidíte, že karty mám nachystaný. Jdeme na to. Moc děkuju za všechno, za lajky, za komentáře, za sdílení tady toho kanálu, třeba i s jinýma lidma. Prostě za všechno. Děkuju za členství. Děkuju za členství, že tam jste se mnou a že vás to, doufám, že vás to baví. Doufám, že vás to baví. A máte, nebo máte tam už nějaký videjka navíc, jo, určitě tam budou přibývat, takže máte se na co těšit. Tak kdo tam ještě nejste, tak se k nám přihlašte, ať je nás tam víc. Ať je nás tam víc, ať nás to víc baví třeba. Tak. A já budu mít třeba aspoň motivaci větší, nebo ne, to kecám. Jo, to já to dělám pro vás ráda, že tam ty videjka natáčím, to jako jo. Takže jdeme na to. Co by řekl, kdyby mohl, nebo prostě, já nevím ještě, jak to videjko nazvu. Ono to nějak přijde ještě. Postupně jsem tady obskládaná kartama, je trošku posun tady. Tak. Tak, máme tady informaci, že ten člověk je vám věrný v sobě, nemyslím, nebo i když můžete s ním být v partnerství, jo? Tady to nemusí být, jako že nejste třeba v kontaktu nebo něco prostě, že můžete být spolu i v partnerství, můžete se fakt ptát na někoho, koho máte vedle sebe, protože nevíte třeba, co se v něm odehrává, i to samozřejmě je úplně běžný. A ten člověk je vám věrný, pokud jste potřebovala vědět něco takového, je vám věrný, opravdu u vás stojí a věrně vás má, jakoby, má vás opravdu rád, jo, není to nic hraného. Tak, a věci se zlepšují, máte vědět, že ty věci se postupně budou lepšit, máte se držet v klidu, v trpělivosti, v pohodě. Nemáte, jako kdyby mám pocit, že máte chuť a tendenci bojovat, nebojujte. A jako kdyby se srovnejte sami v sobě. Jo, to máte vědět. A co tady máme dál? A ten člověk má z nějakého důvodu obavy. A možná ho čekají nějaké nové věci, jako kdyby nové smlouvy, nový partnerství, možná úplně něco začíná od začátku. Má z toho jakoby jemně strach, jde mi tady už aj trošku aj do toho zoufalství, že neví, jestli to vůbec jakoby vyjde, že vlastně netuší, jak to bude vypadat, ale necítí se dobře z toho, nevím, nějaká situace mu tady zbuzuje trápení. Moment, já si tam něco dohodím, ale co? Co si tam dohodím? Tohle si tam dohodím. Já se na to zamíchám. Uhu. Tady je meditace.
To je jenom informace nějaká, ale co... Co... To není přesně ono, co já potřebuji vědět. Já si na to vezmu úplně jiný karty. Já si na to vezmu Lenormandky. To jsou mi úplně jedny z prvních karet, ze kterých jsem vykládala. Ty Lenormandky taky už jsou takový celý pomačkaný, ale miluju je. Už se nám to začíná ukazovat. On má strach z nějakého podvodu. On má strach z něčeho, že něco... jako kdyby ho možná někdo zradil, možná se bojí zrady, neví, co od té situace může očekávat. Jo? Je tady pro něho nějaká situace, kde on se cítí, že může být podvedený. To tady je hodně silně. A je tady hodně komunikace a může to být i ohledně dětí něco. Jo? Takže je možný, že pokud ten člověk třeba odchází z nějakého vztahu, kde jsou děti, může se bát o to třeba, jak to dopadne. Jo? S těma dětma prostě. To je tady prostě vyloženě strach, jo. A děti může být i jako práce, jo. Dítě se může ukazovat i jako... Někdo má práci jako dítě, jo. Něco, nějaký projekt, něco, co si prostě vybudoval úplně od začátku. Může se o to bát. Ten člověk, jemu se stýská neskutečně moc. Máte vědět, že se mu stýská, ale to je takový to vnitřní stýskání, ta duše. Ta duše ho volá zpátky domů, jako... aby se vrátil sám k sobě, aby se vrátil jako už konečně do toho, kdo je on sám. Tohle je takový to hodně, tady je hodně silná touha, jako té duše, už se pohnout z toho místa, tady z tohohle, z toho, aby už šel, protože on má jít, ale má být tady v tom nádherným už, jo. Tady ta touha je velká. Jsou tady právě díky tomu pak nový výtvory, nový životní etapy, a on se potom projeví, ten člověk, jo. Teď ještě to nejde, on se nedokáže projevit, protože je tady fakt jako zablokovaný tím strachem. On tady má fakt jako strach, jo, okay. Má pocit, že se nedokáže pohnout z místa, jak kdyby ho někdo uvěznil, ale to nepochopil, že on se sám jako kdyby uvěznil tady v tomhle tom, protože tyhle dvě karty mě naznačují to, že on sám dobrovolně se tam někde jako... odtrhal se od své vlastní duše, tak. Ale máme tady další věci, jo? Máme tady karty. To tak poodělávám. Co vy dva máte společného? Je to karma. Máte něco společného z minulých životů, jo? A máte to oba pochopit. On si má pochopit to, že se má vrátit zpátky k duši, jo, a má vlastně už jít jinak. Vy si tam taky něco máte pochopit. Promiň, že jsem tě odmítl. Musel jsem se rozhodnout. Takže je vidět, že tady bylo špatné rozhodnutí. A dívám se na tvoje sociální sítě, takže můžete si být jako jistí nebo jistí. No. Určitě se dívá na vaše sociální sítě. Nebo si možná zjišťuje nějaké informace o vás. Tak... že tady jenom hodíme. Máme tady jasné rozhodnutí. Ten člověk se jako velice, řekla bych možná i rychle, že podle toho, jak vidím tady ty karty, tak bych neřekla, že to bude zase tak rychlý. Ale jako kdyby velice rychle se rozhoduje. A velice rychle, a velice bystře se rozhoduje, jako kdyby. Že mu to zapálí, že mu to sepne a přesně půjde tam, kam má, kam chce jít on. Jo, jako moc, moc, tady ta karta je super, tady ta karta je super na ten konec. No, takže to byl teďka výklad pro vás, to je taková ta aktuální situace, jo, vždycky říkám, ono se to mění, ty energie, že jo, prostě... člověk každý týden, ono ty energie se furt vyvíjí, ty můžou být každou hodinu jinak, jo, ale já se snažím vždycky tady ten výklad udělat tak jednou za ten týden, jednou za 14 dní, tak jako pro info. A
abyste se třeba něco dozvěděli a třeba vám to zase pohlo na té, pomohlo, aby to s váma pohlo, aby vám to pomohlo na té vaší cestě dál. No a říkala jsem si, že bychom si mohli udělat nějakou menší soutěž, už dlouho žádná nebyla. Takový jakoby moje poděkování za to, že prostě tady se mnou jste a tak. A napětí chvilka, o co? Dáme si ohrníček zase. Já nevím, ohrníček jsme si, jo, už jsme si jednou dávali ohrníček. Jsme si dávali jednou o kalendář, jednou ohrníček, ale to už je možná tak ten rok. Nevím, nejsem si jistá. No, takže, a kdo se chce zúčastnit soutěže o můj hrníček, dejte prosím komentář tady pod tohle videjko, chci hrníček, a můžete si tam klidně i napsat, jaký chcete z mojí dílny, co máte vlastně z mého ateliéru, co já vlastně mám vlastně hrníčky vyrobený, tak si můžete napsat, máme tam s lístečkem, máme tam i podzimní, to teda nevím, ale tak třeba by se teďka taky někomu líbil i podzimní, máme tam láskový, máme tam Archanděla Michála, Archanděla Rafaela, mám tam duhovej, kolibříkovej, kolibříci, tam to je takový to, takový hodně láskyplný, tam je to hodně o tom dvojplamení, jo, to je kolibřík, tam to cítím, že tam je, tam jsou dvouplamený vztahy. Nebo manifestační, no můžete si tam prostě vybrat a napište mě klidně, i který byste si vybrali do toho komentáře, k tomu chci hrníček. Já to nechám chvilku, tak já nevím, třeba týden tady to videjko jako jet a pak vyberu jednoho, pak vás vylosuju, udělám na to videjko zase, abyste viděli, že s toho losováním, víte, že vždycky dělám videjko na losování. Ale já to vlastně vždycky dělám hlavně na Facebook, jo, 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 tady jsem to možná ještě nedělala, to nevadí, já mám kartičky, to abyste viděli, že to fakt jako losuju, že si to tam jako nevymýšlím ty jména. A vylosujeme jednoho, komu prostě poputuje můj hrníček. Já doufám, že vám to udělala radost, a protože si říkám, je potřeba si dělat radost, tak jo, tak moc děkuju. A děkuji, že děláte mě zase radost. Mě krásný den vám přeju, ať se vám daří. A ahoj, čauky.